fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj, Vilkův i Lukasů sazený tiket, detailně si podíváme na Liverpool v boji o titul a tragický Manchester United v boji o čtvrtý místo, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Football Tradition TV. Pět zajímavostí. Eden Hazard má nejvíce asist v letošní sezóně Premier League zahry konkrétně 13. Barnley dovolí svým soupeřům nejvíce střel, průměrně čelili 17 střelám na zápas. Liverpool si připsal nejvíce asistencí ze standardních situací v letošní sezóně, konkrétně 12. Ve zkratce se jedná o všechny standardní situace, kromě přímých kopů, protože ty se střílí přímo na branku. Zkrátka jenom ty standardky, ze kterých můžete získat asistenci. Takže přímý kopy ze stran, případně rohový kopy a tak dále. Cardiff je třetím sestupujícím týmem v letošní sezóně a doplnili tak Huddersfield, a Fulham. Harvey Elliott se stal nejmladším hráčem, který nastoupil v Premier League. Bylo mu pouhých 16 let a 30 dní. Výsledky zápasů Everton Barnley 2-0, Bournemouth Tottenham 1-0, West Ham Southampton 3-0, Wolves Fulham 1-0, Cardiff Crystal Palace 2-3, Newcastle Liverpool 2-3, Chelsea Watford 3-0. Huddersfield Manchester United 1-1 Arsenal Brighton 1-1 Vězdou kola pro mě nemůže být nikdo jiný než Eden Hazard, který si připsal dvě asistence a Chelsea dotáhl nejenom k vítězství, ale také na třetí místo zaručující ligu mistrů. Proti Watfordu vystřel třikrát na branku a připsal si šest úspěšných driblingů. Samozřejmě nejvíce ze všech hráčů na hřišti a pro své spoluhráči vytvořil šest gólových šancí. Naprosto parádní výkon belgické superstar. Pravděpodobně jeden z posledních zápasů v dresu Chelsea, ale znovu ukázal, jak moc je pro současný tým klíčový a bude extrémně složitý ho nahradit, pokud samozřejmě v létě odejde, ale já osobně to beru jako hotovou věc. Je to jenom otázka Času. Nicméně bude záležet na tom, jestli Chelsea dostane ban a zároveň jak ho dokážou nahradit, protože momentálně mi to připadá, že Hazard je něco jako Messi pro Barcelonu, tak tohle stejný je hazard pro Chelsea. Jo, fakt mi to přijde tímhle způsobem, že zkrátka on je tam absolutně, ale absolutně nenahraditelný, protože ta hra stojí na něm. Jako objev kola jsem vybral 19-letého brankáře Bormutu, který nastoupil poprvé v Premier League a hned z toho bylo čisté konto. Jeho jméno Mark Travers a jasně, v druhém poločase hrál Tottenham o dva hráče méně, ale to nic nemění na tom, že během prvního poločasu zlikvidoval několik golových šancí a i díky němu nakonec Bormut zvítězil. Celkem si připsal pět úspěšných zákroků a bude určitě zajímavý sledovat, jestli dostane v příští sezóně více šancí, protože Bormout je známý tím, že dává šance mladíkům, navíc Borucovi už je 39 a Begovičovi, který letos byl jednička, je zatím sice pouze 31, ale jeho výkony nejsou úplně ideální a minimálně si myslím, že by měl v předsezonní přípravě dostat šanci se o místo v základu s Begovičem poprat. Jo, je mu prostě takhle. Na druhou stranu, je mu pořád 19 let, nemá vůbec kam spěchat, ale je v ideálním týmu, který mu dá všechny potřebné podmínky k tomu, aby se mohl prosadit. Nemusí to být letos, nebo nemusí to být hned tu další sezonu, může to být klidně až tu další a postupně se může dostávat do týmu, ale podstatný je, že myslím si, že od další sezony by měl být dvojka, uvidíme, jak se to s ním nakonec vyvine. Třeba udělá v přípravě takový dojem, že nakonec začne se jako jednička. Kdo ví. Zklamání kola je pro mě son z Tottenhamu. Ne kvůli výkonu, který byl sice průměrný, ale určitě ne tak špatný, abych ho zařadil jako zklamání, ale objevil se zde kvůli úplně zbytečnému zkratu, když se ohnal po Lermovi a následně musel předčasně do sprch, čímž Tottenham oslabil a ještě jim zkomplikoval boj o čtvrtý místo. Respektive tohle jsem psal v sobotu po zápase, ale teďka v neděli už víme, nebo respektive v už víme, že jim to vůbec neskomplikoval. Ale Son určitě není fotbalista, kterého mám spojeného s disciplinárními prohřešky, ale toho v téhle situaci neomlouvá a pravidla jsou pro všechny stejná. I když Velko bude zase něco trepat, že je to je oblíbenec, tak má prostě smůlu. Vzhledem k tomu, že to byla přímá červená karta, tak bude to chybět nejenom v posledním ligovém kole letošního ročníku, kde už prakticky nic nepůjde, ale taky ve dvou úvodních zápasech následující sezóny. Tož bude, nebude to ideální vstup zkrátka Bessona, který patří ke klíčovým hráčům Tottenhamu. Zápasem kola pro mě bylo utkání Liverpoolu s Newcastlem, ale dneska to vezme trochu jinak. Nebudeme tolik řešit samotný zápas, jasně, podíváme se na něj, ale spíše se budeme soustředit na boj o titul v Premier League jako celek. City hrají až v pondělí, takže bohužel do tohohle videa nemůžu zařadit, protože nevím, jak jejich zápas skončí. Podívám se primárně na Liverpool a celkově ten boj o titul, který je více než zajímavý. No a vynechat samozřejmě nesmíme ani tragický výkony United pod Soucherem, protože je to taky téma, na který je potřeba si myslím se zaměřit, protože ta forma, která je momentálně, je fakt jako šílená. A na to se podíváme v druhé polovině téhle rubriky, takže výjimečně to nebude zápas kola tak, jak jste zvyklí, i když ho teďka vidíte pořád na grafice a něco si o tom zápasu řeknem, ale primárně to bude o tom boji o titul a Chtěl bych hodně pochválit Liverpool za fantastickou sezonu, bez ohledu na to, jak to nakonec dopadne, jestli získají titul, nebo jestli se jim to třeba ještě povede otočit z Barcelonu, čemu už moc nevěřím, ale ten titul nemají ve svých rukou, záleží, jak dopadne zápasy, nebo jak dopadnou zápasy Manchester City, jednak dneska v pondělí, ale zároveň i příští víkend, to bude prostě absolutně klíčový, ale jak říkám, ať už to jakkoliv, tak jsem přesvědčený, že když to Liverpool nedopadne letos, tak to bude v blízký budoucnosti, protože tenhle tým na to má a klub ho dokáže sformovat do takové podoby, že ten titul zkrátka přinesou. Minulý rok se dostali do finále Ligy mistrů, letos jsou v semifinále a přestože pravděpodobně vypadnou po smolném zápase v Barceloně, tak to přesto beru jako úspěch a potvrzení zvýšený výkonnosti pod klopem. Nutno říct, že současný Manchester City je naprosto fantastický, z mýho pohledu třeba nejlepší tým v Evropě. Hrají nejlepší fotbal, mají nejširší kádr a jsou ve většině zápasů naprosto dominantní. Přesto s nimi ale Liverpool stále drží krok a je prostě neuvěřitelný, kolik oba týmy mají už bodů, protože reálně se může stát, že Liverpool dokončí sezónu s počtem 97 bodů přesto bez ligového titulu. To by bylo crazy, to by bylo extrémně, extrémně, extrémně krutý, protože 97 bodů je nesmyslně moc. Je to hrozně, hrozně moc. Když si pamatuju si týmy, které vyhráli, když měli snad 80 bodů, tak vyhráli titul nebo 100% s 90 bodama. Prostě hranice 90 bodů, to už vám prakticky zaručuje titul. Třetí většině případů vám to zaručí titul 90% bodů, nebo 90 90 bodů. Prostě vám zaručí titul. Teď jsem se do toho zamotal. Každopádně je úplně v pohodě možné, že by se dostali hráči Liverpool na počet 97 a stejně by byli bez titulu. To by bylo hodně, fakt, fakt, by to bylo prostě krutý, tady k tomu asi není nic moc co víc co říct. Samozřejmě stejná slova chvály patří i Guardiolovi, protože právě díky němu je City takhle dominantní, ale chválem zde Liverpool především z toho pohledu, že jejich kádr je složený z méně drahých hráčů. Samozřejmě taky měli nákupy ve stylu Van Dijk, který přišel za hrozně moc peněz, ale globálně utrácejí méně City, mají užší kádr a možná i proto se mi tolik líbí práce Klopp. Samozřejmě měl i štěstí na zrení, protože je otázka, jak by to vypadalo, kdyby větší část sezóny nebyl k dispozici buď Salah nebo Mané, ale i štěstí k podobným úspěchům je potřeba. Takže tentokrát nechci nějak řešit ten konkrétní zápas, ale spíš jsem se chtěl podívat takhle ještě před koncem sezóny, celkový výkony Liverpoolu a dlouhodobou formu během celé sezóny, protože bez ohledu na to, jak sezóna dopadne, tak Liverpool má můj respekt za tuhle sezónu, podle mě byly vynikající. Úplně opačným příkladem je Manchester United. To, že v posledních týdnech jsou naprosto tragičtí a bezmocní, už úplně určitě víte z předchozích rozebrán, ale remíza s beznadějně posledním Huddersfieldem, který mu o nic nejde, jim úplně podle mě už i jedno, jakým způsobem, jo, jestli vyhrajou, prohrajou, nemají tu motivaci, nemají o co hrát. Osobně navíc považuji Huddersfield za Nejhorší tým premiér, který jsem kdy viděl, společně s Derby. Jo? Myslím, že Derby County byli snad jediný, kdo by dokázali Huddersfieldu konkurovat, protože to, jakým způsobem hraje Huddersfield, je fakt šílený. Za mě tohle byla poslední kapka. Remíza s takhle slabým týmem, který osmkrát v řadě prohrál teďka, tak to je, to, je, to, je, i na mě prostě jako fakt moc. A s, navíc s takovou sračkou, jakou hrajou, jo, to, to, je prostě, to by se mohlo srovnávat s týmem Davida Moese v dobách jeho největší kritiky v United. Jediný rozdíl je, že jsou šéry populista a hezky se směje. Ale to, co se momentálně děje v United, prostě nemá období. Pro mě jako fanouška je to absolutně neúnosný. Rve mi to srdce. Ale vždy, když si říkáte, že už to nemůže být horší, tak se prostě zase něco posere a je to ještě horší. Za mě se momentálně United absolutně nemůžou řadit top klubům, prostě to nejde ani náhodou. Dejte mi jeden důvod, kromě historie, proč by se United měli řadit k top klubům. Prostě přes Paříž postoupili totální náhodou a ani nevěděli, jak chtěli. S Barsou dostali debakl prostě 4-0 v dvoj zápase a jakým způsobem si zaslouží momentálně to, aby tam chodili to hráči. Já nejsem o tom přesvědčený, nevím, jako reálně nevím. A zajímalo by mě, jak ti udržet Pogbu, Decheu, Chtěl jsem říct i Rašford, ale to je odchovanec, tak ten prostě nebude chtít jít jinam, ale čím ty hráče chtějí udržet? Můžeme si říct, jo, příští rok to bude lepší, ale teď se bavíme kurva o sedmi letech, ty vole. Sedm let je to úplně na hovno. A teď jako Dechiu, který tam byl celých sedm let, budete přesvědčovat, ale víš, Davide, příští rok už to bude lepší, protože, protože, protože. Ale on už tomu nebude věřit. A můžeme si říkat, i já jsem Davida kritizoval, protože ta jeho forma nebyla v posledních dnech a týdnech ideální, ale je to prostě top Golman, Jo. A nevím, jakým způsobem ho chtějí udržet. Byt jim, tak musí být totálně otrávený, úplně, že ček si vemte, že on byl takovou dobu, ty držel a jako odměnou mu je za to takováhle situace, kdy je prostě sedm let bez... Bez jakýkoliv naděje, jo. Prostě za mě, nebo dívat se na... A... Vemte si, že já stojí v bráně a dívá se, jak tam běhá Matič. Respektive, jak tam chodí Matič. To je ze mě totálně frustrující hráč. Vemte si, že chcete jít, nebo očekáváte, že váš hráč půjde do souboje, ale on prostě za, celý, za celou sezonu udělal tak dva sprinty Matič. Trošku frustrace, trošku nespokojenosti, ale... Za, mě Matič prostě vypadá, jak kdyby hrál fotbal někde s důchodcema. Jo, taky ty veteráni, co hrajou, co už je 50 a jdou si jen tak zakopat na silvestrovský fotbal. To je podle mě styl, kdyby Matič byl úplně, tam by patřil prostě. A, to není samozřejmě on, nechci to nikdy, to nechci házet na jednoho hráče. Tože Alexis je totálně tragický, a dal jeden gol za celou sezonu v Premier League, je prostě úlet. To je úlet, totální nesmysl. A nejsou to jenom oni dva těch hráčů, tam je spoustu ani Pogba nehraje poslední dobou ideálně. Jo? Připadá mi úplně otrávený, jako by ho to nebavilo. Což na jednu stranu chápu, na druhou stranu to ale není profesionální, takže se ho v tomhle 100% nebudu zastávat. Ale asi, asi dost frustrace a no, nebo možná ještě ne, protože Tady mám ještě jednu část, J jedu teďka trošku freestyle, ani to nečtu, protože tady ne s číst, ale nejvíc mě rozbilo, že United hrajou jedna jedna s Huddersfieldem. Máme nějakou 60. 70. minutu, 80. možná, nevím, prostě nějak na konci, anebo v druhém poločase to bylo, a potřebují prostě dát gol, prostě musíte vyhrát ty vole, hrajete s Huddersfieldem, tak jasně, že musíte vyhrát, potřebujete prostě ty tři body kvůli lize mistru, ztratil Tottenham, ztratil Arsenal, byla tam ta šance dostat se, ne na úplně ligu mistrů, ale byla ta šance dostat se o bod, v momentě, kdy jste poslední zápas vyhráli, šlo by se do ligy mistrů, pokud by ještě samozřejmě ztratil, ale... Těmhle se to úplně zabilo. Co mě ale úplně nejvíc vytočilo, tak bylo, jak jsem viděl, že Pogba přišel k postranní čáře. A Soulshare tam stojí a čumí na něj, ty vole. To fakt, ty vole, jsem myslel, že, že v tu chvíli vybouchnu. Soušer tam stojí a čumí a nic mu neřekne. A místo toho tam musí přijít uh, filen a prostě dát Pogbovi nějaký pokyny. Jako samozřejmě, když to nefunguje, tak hráči očekávají, že se něco změní, že jim dáte nějaký pokyn. Ale Soušer tam prostě stojí, čumí a směje se do kamery, ty vole. Se divím, že ještě nemával a nekřičel tam, že chce nějaký DNA United a nebo že si má místo ní sednout Ferguson a že on bude stát, aby Ferguson seděl, protože Ferguson je manažer, ty vole. A pak, aby toho nebylo málo, tak se podíváte na pozápasový rozhovor a on se tam kurva zase směje. Jak se do prdele může smát, když se remízuje s posledním Huddersfieldem, z posledních ty vole deseti zápasů se asi 12 prohrálo, samozřejmě přeháním trochu, ale prohrál se jich snad osm, prakticky nic nefunguje, nepůjde se do Ligy mistrů, což už bylo úplně jasný hned po tom zápase, ale on se stále směje. Jakože pohoda. On podle, já si myslím, že on by se reálně smál, i kdyby se prostě sestoupil do druhé ligy. Vy jste viděli zápasový rozhovor a soušer. No, tak měli jsme tam jako šance, neproměnili jsme, že jo, ale tak je to fotbal, DNA United a. No. No, prostě víte co? Ferguson byl skvělý manažer, no a já si ho pamatuju. A DNA Unity, a já se na vás teďka usmíju do kamery, a fanoušci United budou v pohodě, protože jsem byl skvělý hráč a teďka se na vás směju, takže pozitivní energie. Ani píšu ty vole. Prostě by měli tam s tím začít něco dělat. A určitě to nebude stylem, že tam se prostě, to, to je prostě neustále to stejný dokola. A jasně, můžeme říct, že je to hráčema, ale za mě, jakou máme mít teďka důvěru jako fanoušci United v Solšera? když on nikdy nic nevyhrál, prakticky nikdy, kro, no, dobře, vyhrál v Molde a tak dále, bla, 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 ale point toho celého je, že on přišel jako manažer, který to má dotáhnout do konce sezóny. Podle mě nikdo neočekával, že by, do, že by měl dostat smlouvu. Potom souhlasem měl fantastickou sérii a stejně bych mu tu smlouvu v té situaci nedal. Přemýšlel jsem nad tím, říkám, ty vole, ta smlouva podle mě by si ji zasloužil, ale počkejme do konce sezóny. To je to, co jsem řekl na jednom speciálním podcastu, který byl přímo o Sošervi před, no vlastně o tom, co tu smlouvu podepsal. Bylo to asi den, dva po tom, co tu smlouvu podepsal, to znamená ještě před tou krizí. Ještě, to bylo po té po vítězné sérii. A podívejte se, kde jsme dneska. Nechci tady machrovat, že prostě jsem to věděl, bla, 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 nevěděl jsem nic. Samozřejmě jsem tohle nevěděl. Ale Jde mi jenom o to, že je to další z ukvapených rozhodnutí. Stejně jako se kupují průměrní hráči za velké peníze, tak se prostě podepíše trenér jenom proto, že je to bývalý hráč United a hezky se směje a párkrát se vyhrálo. A pak se nabízejí smluvy průměrákům, jako je prostě Young nebo Jones. Se se třikrát vyhraje a najednou, ty vole, fantazie, dáme Youngovi smlouvu, dáme Jonesovi smlouvu, všem dáme smlouvu, ty vole, no jasně. No dobrý, fakt je, fakt je mi z tohohle špatně, fakt jako u to, já jsem se, byl jsem extrémně vytočený včera, jak jsem na ten zápas koukal, jako viděli jste to určitě i na story, byl jsem fakt vytočený, protože jestli něco nečekám, tak je to ztráta s posledním a totálně tragickým Huddersfieldem, jo, a, a, a jde i o tu hru, to je, to je prostě nablítí, je mi z toho fakt špatně a zároveň i z toho, že Jakým způsobem se kritizoval Mourinho A momentálně okolo Sousera úplný klid. Mně přijde, jak kdyby Sošer měl prostě deseti zápasovou sérii vítězství? Mně přijde, že ho že ho jako by nekritizoval. Pro, proč jako se Soušer nekritizuje? Neříkám, nechci bránit Murína, Nechci ho bránit, protože sám jsem ho kritizoval a nebylo to pod ním dobrý. Ale jak může být, nebo jak se můžeme dostat do té situace, že? Mourinho byl kritizovaný, i když skončil druhý v lize. Nebyla to ideální sezóna, ani náhodou ne, ta hra nebyla ideální, já jsem byl nespokojený se spoustou věcí, které se tam děly. Jak může být kritizovaný víc za druhý místo, než šer za tuhle šílenou sérii, když podle mě z posledních deseti zápasů prostě United by, by byly někde v příčkách o sestup. Jo, takže, takže jenom tak, kde jsou teďka ty jeho, nebo kde jsou teďka všichni ty experti? No samozřejmě všichni drží hubu, protože jsou to kamarádi Soušera, že jo. Neuslyšíte to od Garyho Nevila a všech těchto hráčů a respektuju Garyho Nevila víc než kohokoliv jiného. ale prostě kde jsou všichni tihle hráči, ty bývalý legendy? Všichni jsou teďka zálezlí v koutku a nikdo nic neříká, že jo, protože je to jejich kamarád a oni ho nemůžou ani skrýt, nebo měli by, ale neskritizují ho prostě. No, takže tak, trošku rozhorčení a jdeme na něco pozitivnějšího, jdeme se podívat na tým týdne. Jinak ten mikrofon vyhodím z okna. V brance bude objev kola Travers z Bormoutu. Pravýho beka zaujme Arnold z Liverpoolu, který odehrál znovu perfektní zápas a o to více nechápu, proč nehrál proti Barceloně. Každopádně proti Newcastle si připsal dvě golové asistence a z pozice beka byl hlavní útočnou zbraní Liverpoolu. Rozhodující standardku nakonec přenechal Shakirimu, ale to nic nemění na tom, že byl absolutně vynikající. První stoper bude Diop z West který pomohl k čistému kontu svého týmu proti Sausa Tnu. Postupně z něj roste velice zajímavý hráč. Navíc má stále pouze 22 let. Silný ve vzduchu, rychlostně nadstandardně vybavený se slušnou rozehrávkou. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat David Luis z Chelsea, který je často kritizovaný, ale já jsem ho letos už několikrát chválil. Pro herní styl Saryho je vzhledem k nedostatečné kreativitě uprostřed hřiště nepostradatelný a jinak tomu nebylo ani proti Watfordu. Ke skvělému výkonu navíc přidal také vstřelenou branku tímhle prostě korunoval svůj výkon. Za mě vynikající. Levého beka zaujme Richie z Newcastleu. Proti Liverpoolu pro své spoluhráče připravil 4 golové šance, což bylo nejvíce nejenom z hráčů Newcastleu, ale ze všech hráčů na hřišti. To znamená i těch Liverpoolských. Na, z pozice beka to není vůbec špatný, mimochodem. Navíc byl skvělý také při bránění, když si připsal pět úspěšných obraných zákroků, znovu nejvíce ze všech hráčů na hřišti. Zkrátka levá strana patřila kompletně jemu a ani Salah neměl 上嘴。 Pravé křídlo dostane na starost Wilfy Zaha z Crystal Palace, který se podílel na vítězství 3-2 s Cardiffem jedním gólem, ale už klasicky byl nezastavitelný při driblování. Konkrétně obešel proti hráče 6x, což byl samozřejmě nejvíce ze všech hráčů na hřišti, ale nebylo to jenom o tom, že by dokázal proti hráče obejít, zároveň pro své spoluhráče vytvořil 3 gólové šance, ale žádná asistence z toho nebyla. Uprostřed hřiště samozřejmě nesmí chybět Loftus, můj oblíbenec a hráč, kterého jsem chválil ještě v době, kdy zí trénoval Mourinho a začíná konečně dostávat šance. No a v posledních týdnech má neuvěřitelnou formu. Znovu vstřelil gol, ale zároveň si připsal pět úspěšných driblingů, pouze Hazard jich měl více, no a zároveň pět úspěšných zákroků těch už neměl nikdo více ze strany Chelsea než právě Lo Loftus. Naprosto kompletní záložník, který je svými individuálními schopnostmi naprosto výjimečný a hodně mi připomíná Pogbu z Manchesteru. Loftus má velký golový potenciál a pomalinku ho začíná naplňovat. Z mého pohledu nejlepší záložník Chelsea pokud kam ten nehraje defenzivního záložníka. Kolegu prostřed hřiště mu bude dělat Mutinho z Wolfs. Zkušený záložník v úvodu sezóny nehrál úplně pravidelně, ale jakmile se přešlo na nové rozestavení se třemi záložníky, tak se zabydl v základní sestavě a odvděčuje se vynikajícím výkony. Tentokrát přispěl k vítězství nad Fulhamem 1-0 a není to sice žádný střelec, jenže to ani není potřeba. Od toho jsou na hřišti jiní. Místo toho pro své spoluhráče připravil dechberoucích sedm šancí. Samozřejmě nejvíce na na hřišti. Pro srovnání hráč s druhým největším počtem vytvořených šancí byl Johnny, který vytvořil dvě šance. Ano, 7 Mutíňo, 2 Johnny. No, to mluví asi úplně za vše. Zkrátka dominance Mutína. Levé křídlo zaujme hráč kola Eden Hazard a prvním útočníkem bude Rondon z Newcastle, který svým gólem téměř vzal šance Liverpoolu na vysněný titul. Střelil branku na 2-2 a zároveň byl celý zápas nejenom nebezpečný pro obranu Liverpoolu, ale zároveň sklepával míče pro své spoluhráče a tvořil prostor pro ně. Osm vítězných hlavičkových soubojů mluví samo za sebe. Kolegu v útoku mu bude dělat Arnautović z West který se trefil dvakrát proti Southamptonu, no a právě tyhle dva góly mu zajistili místo v týmu týdne. Co se týče boje o titul, tak tam už jsem to rozebíral výše dost si myslím, zkrátka Liverpool je na tom skvěle, City ale pokud vyhraje dnešní zápas v pondělí a stejně tak i příští víkend to poslední kolo, tak je prostě mistr. A škoda, že si ty hrajou až v pondělí. To mě dost mrzí a to rozebráno tím trošku trpí, protože rád bych věděl, jak prostě hrajou ty city, jak, do, jak prostě hráli city a tak dále. No, každopádně, co se týče boje o čtvrtý místo, tak tam už je úplně hotovo, tam už máme jasno. Chelsea stoprocentně postupuje do Ligy mistrů, má to i matematicky už zařízený. Co se týče Tottenhamu, tak jejich účast je 99%, protože mají náskok tří bodů nad Arsenálem, to znamená, stačí jim i bot v posledním zápase. I pokud Tottenham pouze remízuje v posledním utkání, tak jim to stačí, ale s velkou pravděpodobností jim bude stačit i prohra. Arsenal mají zkrátka gólový rozdíl 8 gólů mezi sebou. To znamená, pokud by Arsenal prohrál, nebo takhle, pokud by Arsenal vyhrál 8-0 a Tottenham svůj zápas prohrál, tak se dostane do ligy mistrů Arsenal, ale to mi přijde hodně, hodně nepravděpodobný a spíš úplně nemožný. Co se týče United, tak ty už jsou úplně bez šance na ligu mistrů. Takže tolik pro dnešní video. Dej tam like, napiš mi do komentářů, co si o tom myslíš. a tak. a my se vidíme zase ve čtvrtek, dáme. Z Lígy Mistrů rozebráno. A vlastně v úterý ještě vyjde jedno moje video, takže mě teďka budete mít víc než dost. No, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A jo, ještě ne, ještě se nemějte tak, jak chcete, ještě jedna věc. Hojte nám odběr na nový gaming účet. Zapomněl jsem na to, ale jděte na tom odběr, protože jsme udělali nový. A teďka tam budeme streamovat manažera, takže odběr na nový účet na Gaming Zone. A teďka už je to fakt všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím, ahoj, ahoj.